Prachatice mě milé překvapily. Menší městečko s 12 000 obyvatelmi má pěkné historické centrum, které se rozprostírá kolem velkého náměstí, které lemují krásné novorenesančné budovy. Součástí středověkých hradeb je dolní brána, která se říká také Písecká a je to vstupní brána do historické části města Prachatice. Dolní brána je součástí renesančního městského opevnění. U fontánky na malém náměstí začíná naučná stezka. Vedoucí kolem hradeb na pěti tabulích vás seznámí se současným stavem hradebního systému i jeho vývojem. Po absolvování procházky po obvodu historického jádra můžeme vstoupit dolní branou dovnitř renesančního města. A dostaneme se na malé kostelní náměstí. Tady se svou grafitovou výzdobou zaujímal domy číslo 28 a 29. Největší stavbou je kostel svatého Jakuba z věží. Mezi nejvýznamnější stavby na velkém náměstí patří stará radnice, nalevo od městského divadla a napravo pak nová radnice z věží, která je postavena v novorenesančním stylu. Obě radnice mají na fasádách spoustu zajímavých detailů. Na náměstí je muzeum České loutky a cirkusu a prachatické muzeum, a které sídlí v krásné historické budově. Velké náměstí prošlo s kostelním náměstím v roce 2000 celkovou rekonstrukci. Přestože bylo nutné vyměnit prakticky všechny inženýrské sítě, byl velký důraz kladen na zachování staré historické dlažby. Uprostřed náměstí se nachází kašna s renesanční sochou, s lavičkami, kde je možné nabrat další silu k prohlídce města a přitom vnímat renesanční architekturu domu na náměstí. Nejvýznamnější budovou na náměstí je stará radnice s krásnou fasadou zdobenou obrazy provedené technikou chiaroscuro. Mezi další pozoruhodné budovy na náměstí patří například nová radnice, knížecí dům u svatého Krištofa, Rumpálův dům, dům číslo popisný 44 s krásně rekonstruovanými sklepy, v nich se nalézá čajovna. A prohlídku náměstí můžeme zakončit u domu číslo 184, Boskovského dům s rozmerským jezdcem na fasádě. Uvnitř se nachází kulturní centrum Otto Herberta Hayeka s výstavou pozorovného moderního umění. Mezi další stavební památky, které stojí za zhlédnutí, patří budova gymnázia nebo hřbitovní kostel svatého Petra a Pavla. My se ale půjdeme podívat na nejvýznamnější a nejstarší památku Prachatic. A to je pozdně gotický kostel svatého Jakuba. A podíváme se nejenom dovnitř, ale taky se podíváme, co skrývá kostel nad stropem. Řekneme si něco více o stavbě kostela a dále vylezeme na věž, která mi dala docela zabrat. A podíváme se z kostelní věže na historické jádro města Prachatice. Tak věřím, že vás tato procházka zaujme. Mě osobně stavba kostela z věží hodně zaujala a věřím, že vás ohromí taky. Kostel svatého Jakuba je trojlodní. S pěti boce uzavřeným přesbytářem se sakristiemi po obou stranách a navíc kapli svatého Jana Neumana při straně jižní. Na západní straně kostela jsou dvě hranolovité věže, z níž vyšší jižní dosahuje 53 metrů a obsahuje 6 pater, na které za chvíli vylezem. K výstavbě kostela bylo přistoupeno k návaznosti na založení nové obchodní osady na Zlaté stezce nedaleko starých Prachatic na přelomu 13. a 14. století, které český král Jan Lucemburský daroval roku 1323 městská práva. Stavba tedy první polovině 14. století navazala na založení města. Výslednou podobu kostel získal v letech 1505 až 1513. V roku 1507 složili při velkém požáru města, který neošetřil ani kostel, obě věže, přičemž původní zvony v nich se rozstavily. Krov lodi naštěstí požár vydržel. Obnova kostela po požáru skončila zřejmě okolo roku 1516. Ze starého pochází nástěnná malba, ukřižovaná Krista na věkovní východní stěně přesbytáře. Nižší severní věž byla po požáru zakrytá současnou střechou na nízkém krovu, když původně byla ukončena hruškovitou dřevěnou bání.
16. století byla hlavní věž kostela osazena hodinami. Po velkém požáru města roku 1832 byla vyšší věž upravena do současné podoby, neboť původní báň byla nahrazena lucernou s plechovou krytinou, dostala tudíž vzhled minaretu. Hlavní oltář je barokní. Z roku 1653, zhotovený Kašper s horským řezbářem Janem Webrem, přičemž v něm jsou použity i některé části ze staršího gotického koltáže. Na oltáři je stvárněn patron kostela, svatý Jakub. Z roku 1508 pochází velmi cenný kamenný sanktuář z nárožní soškou svatého Václava a z reliefy zvěstování. Trojlodí kostela je zaklenuto síťovou klembou, hlavně lodi se zložité hvězdicovo komponovanými žebry a jednodušší síťovou klembou bočních lodí. Na vítězném oblouku jsou vymalovány znaky města Prachatice, Rožberský erb a znak Bádenský a Brunšvický, znak první, třetí manželky Veláma z Rožberka. Zde je rovněž namalován letopočet 1500, pravděpodobně připomínající dokončení chrámu. K důkladné opravě kostela došlo v letech 1936 až 1938. V roce 1992 byla provedena kompletní oprava pláště kostela a při této příležitosti byly v kostele z původní kaple svaté Barbory zřízena kaple prachatického rodáka Jana Mnepomuka Neumana, která byla vysvěcena v prosinci 1993 a je přístupná z pravé lodi. Kaple je bohatě vyzdobená z grafity. Umístěna je v ní barokní polychromovaná dřevořezba Panny Marie, která původně tvořila ústřední postavu hlavního oltáře kostela. V letech 2006 až 2008 proběhla generální oprava velkých varhan z roku 1930 a v červnu 2006 byla turistům přístupněna jižní vyšší věž, poskytující výhled ne na historické jádra města. Pod střešním prostoru přístupném rámci jižní věže je trvalo vystaven původní hodinový stroj kostela, na který se za chvíli půjdeme podívat. V letech 2009 až 2010 byla s využitím dotace 13 milionů korun českých z regionálního operačního programu Jihozápad a dofinancovaním dalšími 2 miliony provedena kompletní výměna pálené prejzové střešní krytiny kostela s opravou krovu, rozšíření výstavního prostoru, krovu nad hlavním trojlodím kostela, který je úžasný a za chvíli si ho projdeme. Nově prezentovaná byla část dosud pod omítkovými vrstvami skrytých gotických maleb v přesbytáži kostela. Restaurovány byly také malé varhany v přesbytáži. V roce 2010 dále došlo k pořízení nového zvonu svatý Jan Nepomuk Neumann, který při dolním průměru 95 cm váží 495 kg a je osazen v dosud volné pozici zvonové stolice jižní věže kostela. A my jsme se teď dostali přes jižní věž do podkrovu a vlastně nad kostel, kde vlastně pro turisty tahle udělali takovou prohlídkovou trasu, že si vlastně lidi tahle můžou vlastně celý krov prohlédnout. A stojíme přesně nad kostelem. Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy, and silently it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer, no exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that
the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Tak věřím, že se vám tato prohlídka Prachatic líbila. I když dá se to dělat zdaleka více, já jsem to prošel jenom tak narychle, protože jsem celý den vlastně byl na vletech a tohle bylo jenom takový, že jsem prostě to jenom dorážel. Takže jsem tady byl hodně krátce a už jsem byl navený, takže opravdu jsem neprošel vše, co tady Prachatice nabízí. Takže možná příště. Tak zatím čus.